Tak asi jako dětství, no. Mě vyzala ta nemoc nejvíc. Bylo mi 10, byla jsem hodně akční, lozila jsem po stromech, jezdila jsem na tábory. Já bych řekla, že jsem byla jako veselý dítě, začala jsem chodit do první třídy, takže takový ty začátky školní. Když jsem vlastně dostala tu nemoc v 18, tak jsem asi byla ve rozkvětu pubertálním, takže začaly opravdu sem chodit na různé akce, kamarádi. Já nevím, já jsem byla strašně jako dítě, který rádo jedlo a fakt jsem viděla jenom to jídlo. Takže jsem furt myslela na to, jenom až měla nejvíc sladkostí v zásobě a takovýho. Já jsem strašně cestovala taky. Já jsem jako milovala výzvy. Teď jsem mladá, no jako nemám rodinu, nemusím se na někoho vázat, prostě pojedu teď. No a pak se to všechno otočilo. Jakože není to dobrá zpráva, no. Člověk má pubertu před sebou, měl jsem končit devítku. Všecko jak kdyby. Oznámili diagnózu tak, že mi řekli, že mám nádor a já jelikož 15 jsem úplně neřešila nějaký takovýhle diagnózy, tak já jsem pořád nevěděla, jestli to je rakovina nebo není. Já jsem věděla, že to je nádor, že budu mít chemoterapie, že mi opadají vlasy, ale jsem si tak nějak furt myslela, že rakovinu mají jenom starý lidi nebo mladí lidi ve filmech a že to v realitě takhle není. Prostě jsem nemocná, jdu do nemocnice a tam mě vyléčí. A nic jiného vlastně mě jako ani nenapadlo, ani jsem si nic jiného nepřipouštěla. Pochopila jsem to až později, až v nemocnici. Protože se neustále říkalo přímo ta nemoc, lymfom, a já jsem nevěděla v té době, co to je, takže jsem vůbec nevěděla, nepřipouštěla si, že to může být rakovina. Ne, netěšil jsem se do nemocnice. Ale nebylo to ani tak, že bych tam jako vloženě nechtěl, protože když jsem byl doma, byl jsem strašně šťastný, že nepípají přístroje, že prostě všechno jako je v pořádku. Zase na druhou stranu, když jsem byl v nemocnici, tak jsem se jakoby cítil víc bezpečí, že prostě u mě vlastně byl postaráno, kdyby se nám něco stalo, přihodilo. No. Spolubydlící na pokoji, tak těch jsem zažil opravdu hodně. Kamaráda jsem tam poznal, se kterým jsme, to byl opravdu parťák. A když jsme jeli domů, tak jsme si psali a když mi psal, že to, že má nějakou, že chytnu nějakou virozu, že jede zpátky, tak jsem doma hodil teploměr do čaje a jel jsem taky. Když to šlo, tak byla tam herna, kde jsme se mohli s těma lidma sejít a popovídat si. A když někdo nepřišel, tak bylo jasný, že prostě na izolačce nebo tak. Náročný v tom, že jsem tam byla sama, byl ten pokoj malej, nemohla jsem tam mít jako spoustu věcí, protože všichni museli projít takovou jakoby dezinfekcí. S mamkou jsme rádi hráli karty, takže karty, které projeli tou dezinfekcí, tak byly úplně hnědý, jako byť byly nový. Tenkrát si i pamatuju, že na tom pokoji s touhletou kamarádkou, co měla to samý, co já, tak když ztrácela vlasy, tak tam byla taková jedna prdlá sestřička. Ona byla taková, jako že nechtěla, jo, že furt to, a ta sestřička tam naběhla a ona říkala, hele, když to uděláš, já to udělám taky. Tak ta sestřička se taky teda ostříhala dohola s ní navzájem. Navzájem se vlastně vzali holícím strojkem. Na maturitním plese jsem přišla v paruce, ale ošerpovali mě. Přišla jsem ke stolu, čapla jsem paruku, švihla jsem jí o stůl, lidi okolo koukali. Nevěřil, jako co to je, já hubená na kost, divné jak anorektičky. Nechápali a pak na mě koukali, že co ta holka plešatá tam dělá mezi maturantama. Třeba 2-3 kamarádky měly kluka a mně přišlo, že všichni okolo mě mají kluka. Já jsem ta plešatá v té nemocnici, která nikoho nemá. Tak jsem z toho byla hodně špatná v tu dobu. Měl jsem problém si rozumět se svými vrstevníky ve škole. Měl jsem problém poslouchat a řešit jejich běžný problémy, protože mi to přišlo jako malichernosti. Já jsem se rozhodla svůj příběh sdílet s lidma okolo sebe. Začala jsem natáčet na YouTube vlastně svůj příběh. Řekla jsem tam docela dost soukromí i věci. A dělala jsem to z toho důvodu, že já jsem si v tu dobu přišla, že já jsem jediná, kdo má rakovinu, já jsem jediná, komu umřel taťka, a pak jsem poznala další 2 holky. A věděla jsem, že v celé republice je spousta takových lidí, kteří si ale myslí, že jsou v tom sami stejně, jak jsem si to myslela já. Furt už ta léčitelnost je taková, že 98% nebo 97%, když se to zachytí včas, tak je jako ta vyléčitelnost. Spíš chci ty lidi teda motivovat, aby oni, když je tohleto teda přistihne, aby to nevzdali a aby prostě si říkali, hele, tady třeba přijdu teda o ruku, o nohu, ale furt dokážu fungovat a furt můžu být relativně ještě lepším člověkem, než jsem byla, což u mě se to potvrdilo.
Jako to, že jsem hrozně mladá na to, abych měla rakovinu, jako s tím jsem se setkala jako fakt strašně často. A to byla většinou taková ta právě poznámka, která jako... No jo, já vím, no. Já jsem si to nevybrala, jako. Už budu mít do konce života jiné myšlení. Jinak budu chápat smrt než ostatní. Už jsem odmala chápal prostě, že tady je a bude. A může se stát. Nikdy z toho pokoje nevinde úplně stejný člověk.